Geniální metoda k získávání potřebných pracovníků. Člověk u nás sežene spíš 10 sudů laku, než jednoho lakírníka. A právě proto jsme se rozhodli pro vědecký postup. Funguje dokonale. Taková žárlivost, to je ohromná věc. Co ode mě chcete? Abyste nastoupil jako svářeč u nás, nebo tuhle legrácku přehráme vaší paní. Pak se ale vloudí chybička. Do té doby, než za vás najdu náhradu, rozhodně vás nemůžu uvolnit. Najde vám je můj manžel. Jaká by ta ženská měla být? Energická? No, reprezentativní typ. Počkej, já ti musím dát pousu. Já ti napíšu telefonní číslo a adresu ke mně do garsonky a přijdeš mě navštívit, jo? Já to tedy beru, šéfe. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.